Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u věšteckého balíčku, což je věštění na pokračování. No a protože se setkáváme v tomto roce poprvé, tak vlastně teď se nám ten vlak toho věštění na pokračování tak trošku rozjede. Já se tady budu chvilinku míchat karty a budu se na vás ladit jako na mé odběratele. Otevírám si pomyslnou schránku, do které mi posíláte svou poštu. Já jsem o tom kolikrát hovořil, že pokud máte něco konkrétního, co chcete, aby se zobrazilo vlastně v mých věštbách, tak to posílejte do vesmírné schránky RP, jako je tady to moje logo. Můžete si představit, že do toho okýnka vsouváte svůj dopis. A já si vlastně vždycky, když si žádám, tak vlastně si vybírám ty dopisy. Jo, ty vaše energetické vzkazy, to vaše trápení. A vlastně pak se to tady v těch kartách zobrazuje. Jo, ten, kdo to udělá, tak má větší jako pravděpodobnost, že se mu tady zobrazí odpovědi na jeho otázky. Takže s tím pěkně pracujte. A my se podíváme, co tu dneska máme. Jako spodní karta balíčku je osmička mečů. Tady je potřeba, aby se ve vašem životě vyjevila trošičku pravda. A mně nechodí, že to souvisí s váma, jako že to je pravda o vás. Je to spíš pravda o někom jiném. A možná proto tady jsou ty okovy. A vy potřebujete, aby se vyjevila pravda. Ta pravda se netýká vás, týká se druhých lidí nebo situací na vás navázaných. Tedy není to vaše odmaskování. Devítka mincí, která tu je, ukazuje na váš poklidný život. Na váš poklidný a šťastný život. Karta okovy, která tu je, mi trošku rezonuje s tím, o čem budu hovořit. A já se podívám, kdy bude publikovaný ten pořad. Ano, zítra u oltáře, kde hovořím o možných nebezpečích. A tadyhle máme vlastně tu kartu šoupnutou hned do druhé pozice za váš klid. Hodí mi, že to je vlastně totožné s tím poselstvím, které zítra budu rozebírat dopodrobna, tak na něj mrkněte. Lež, pravda. Někdo mi něco zatajuje. Něco se nějak jevilo a je to úplně jinak. A přesto je to pozitivní ve výsledku, protože vy se učíte vyrovnávat energie. Na miskách vah pomyslných máme pravdu a lež. A ta karta vlastně říká, že to není špatně. Že špatně to je v momentě, kdy my to tak posoudíme. My jsme tu situaci dostali jako dar. Ta situace se rozpadá, rozpouští, jako je tady ta jedna mince, která se rozpouští do toho nekonečna. Rozpouští se nějaké iluze kolem nějaké osoby, nějaké její krytí třeba. A já to beru jako příležitost. Něco se tím v mém životě vyrovnává. A vy to v nějaké rovině máte objevit. Ať už je to, že si uvědomíte rozměr karmy ve svém životě, nebo že si uvědomíte, jak moc jste byli přehnaně posvátní, že to druhého dohnalo k tomu, aby vám něco zapíral. Budete potřebovat k tomu vyvážení kouknout na své misky, co tam máte. Ve smyslu, proč mě to muselo vyvážet? Proč mě to muselo vyvážet tou lží, tím podvodem, tím riskem? Osmička
osmička mincí ukazuje na spokojeného pana Rohlíčka. Tahle ta spokojenost je... není nutně odvislá od výsledku práce, i když můžeme říct, že ty dvě karty jsou kartami takového zajištění, takové obecné spokojenosti životní. Pak tady máme kartu... Já bych to nazval spokojenost v práci v tuhle chvíli. Jsem spokojený ve svém životě, sám se sebou a ve své práci. A chodí mi, že tím, že tyto karty máme oddělené tou dvojkou mincí, že toto vyvažuje ty okovy, ten podvod, tu lež, tu nemoc mi ještě chodí říct. Tu zátěž, ať to znamená cokoliv. Teď mě táhne hodně na té kartě pan Rohlíček, který je tadyhle v rohu. Já teď nevím, byste ho dobře viděli. On je v té bublině a nechce se vám to moc zaostřit a netváří se moc nadšeně. Je takovej zkroušenej. Je ve své malé bublině. Chodí mi, že to může být i závislost. Jako poslední kartu máme devítku holí. Pan Rohlíček se snaží udržet ty hole, které se na něj sesouvají. Ještě má sílu, ještě má energii. Ale je to ten předposlední krok. Jako pak ještě zatlačí a pak mu rupne v zádech. Jo? Pak toho už na něj bude tolik, že už to nezvládne. Devítka holí je útlak. Zdá se, že půjdete do útlaku. Pokud je kolem vás někdo zářivější, šťastnější, spokojenější, a pokud jste vy spokojení, zářiví, uvědomte si, jak někoho tlačíte do lži a zatláčíte ho do kouta. Něco v tom duchu, že není světlo jako světlo. A není láska jako láska. Jsou tu ještě jiné rozměry bytí. Jiné podmínky k životu. Jiné vstupní a výstupní body. A ty vy si neuvědomujete. A teď mi to chodí ve spojitosti s tou dvojkou mincí, kde máme tu smyčku nekonečna. Každému z nás byl daný jiný vstupní bod do tohle z toho nekonečného příběhu. A někdo se narodil o 20 let dřív než vy a už v současnou dobu to pro něj znamená, že, doplňte si sami, a vy jste se narodili o 20 let díl a pro vás to znamená, že. Vyloženě mi tady teď chodí říct, jo, že třeba... Řeknu vám to tak, jak mi to chodí, bez cenzury. 20-letý kluk bude se snažit prosadit, nebude se mu to dařit. A vy, jako kdybyste tam měli, že by už měl mít trochu rozum. Že vy v jeho věku jste už měli, já nevím, auto, nebo byt, nebo nějakou jistotu. A on může být naštvaný na to, že to nemá. Takže něco v tom duchu, že máme jiné vstupní body, vstupujeme do jiných životních etap a my nemůžeme posuzovat toho druhého svou optikou. Chodí mi, že to vlastně rozpouští vinu,
trošičku i víc u matek, jakože selhali třeba ve výchově svých synů nebo dcer. Když mi tady chodí říct víc synů. Tak takhle, teď to takhle nechám a nechte to taky pracovat. My se uvidíme příště. Pa, pa.